Čau, máme tady nový video a tohleto video nebude asi až zase tak zajímavý. Zajímavější podle mě bude to video, který bude následovat po tomhle videu a je to na vaše přání, takže jsem to vydal prostě. To je asi jasný, když na to teďka koukáte. V každém případě, tohleto video berte spíš jako takový odstrašující příklad, jak by se to dělat nemělo, pokud chcete dosáhnout nějaký spíš profesionálnější úrovně. Protože v tomto akvárku je spousta chyb a za chvíli si řekneme proč a co. Ještě než ale začneme, tak budu rád, když budete odebírat tenhle kanál, pokud ho ještě neodebíráte, protože vám to nic neudělá a mě to pomůže. A myslím si, že to video, který bude následovat po tomhle a pak ještě ty další, tak řekl bych, že tady v Česku to nikdo netočil. Nejsem si tím úplně 100% jistý, ale na 90% bych řekl, že to nikdo netočil. Tak jo. Ale teď už se jdem zase podívat na video, ať to tady zbytečně neokecávám moc dlouho. Jak můžete vidět, tak akvárko už je z nějaký části založený. Já už jsem vlastně v minulém videu dělal unboxing, kde jsem ukazoval nějaký věci, které v tom akvárku budou. Na první pohled to akvárko nevypadá zas tak špatně, ale lidem, co se v tom tak nějak pohybujou třeba, tak už dochází, co je tam špatně. Začneme asi to úplně nejvýraznější věcí. Ty kartony samozřejmě, co tam jsou, tak ty se nedají považovat úplně za chybu, protože ty za chvíli zmizej. Ale no, zkuste nad tím přemýšlet, já vám to za chvíli řeknu. Čím jsem teda začal? Akvárko jsem vypustil, že jo, byly tam problémy, to jsem už, o tom jsem taky točil video, to má teďka nějaký 2000 zhlédnutí, což je tyjo, strašně moc na to, kolik mám odběratelů a tak. Takže za to vám děkuju. Je vidět, že prostě problémy druhých lidí jsou asi zajímavý, bych řekl, a lidi se nad tím asi baví, jinak si to nedokážu prostě vysvětlit. To si neberte nějak špatně. Ale abych se k tomu konečně dostal. Začal jsem teda tím, že jsem vypustil komplet vodu, vychytal ryby, krevetky, dal pryč rostliny, vyčistil skla pořádně a udělal jsem si takový dvě hromady substrátů starých, který tam byly. Jo, nechal jsem je tam, protože jsem nechtěl zase kupovat nějaký úplně všechny nový a nevadí to, funguje to úplně skvěle za týden nebo za pár, za 3 dny zhruba od tohohle videa se podíváme na vývoj 4 týdnů toho akvárka, jak to vypadá teďkonc. Můžu vám říct, že tam je ohromný rozdíl a že to akvárko vypadá úplně jinak prostě. Je to sranda na to se dívat, no, jak se to vyvíjí, ale na to se podíváme až pak, teď nebudu předbíhat. Takže udělal jsem si dvě hromady a moje nějaká představa byla, že udělám dvě cestičky, které se budou spojovat a půjdou až vlastně k zadní stěně akvárka, kde bude úplně nejmenší kámen a vzadu, teda vepředu budou největší, aby to tvořilo efekt, že to akvárko se prostě vzdaluje a že to je třeba, nevím, 50 metrů hluboký, jo, plácnu teďka. Prostě, chápete. Tady, jak jsem začal sypat písek, tak už můžete vidět, že to je velká chyba, protože ten písek je strašně kontrastní s tím substrátem ADA verze 2. Ačkoliv tady to vypadá, že ten substrát je černý, tak není, je hnědej. Ale to nic nemění na tom, že ten písek je úplně bílej. To mi tak nějak nedošlo, i když jsem se díval na spoustu videí s Vladimírem Tomkem, který popisoval, jak se to dělá. Teorii jsem měl zmáknutou na 100%, ale prostě praxe je vždycky jiná. Takže můžete vidět, že akvárko vypadá, no, nechtěl bych říct super dobře, protože jsou tam ještě furt ty kartony, ale pak až ty kartony zmiznou, tak všichni pochopí, o co mi jde. Hardscape jsem u tohohle akvárka stavěl nějaký 2 dny, protože se mi to furt nějak nelíbilo, nebyl jsem s tím spokojený, pak jsem to založil, napustil. A viděl jsem spoustu chyb. Po zhruba 3-4 dnech jsem viděl úplně extrémní množství chyb. První chyba prostě, která je nevratná, tak je ta, že já jsem věděl, co chci mít ve zlatém řezu a dal jsem do zlatého řezu ten nejpěknější kámen. Což mi ale nedošlo, že kdyby ve zlatém řezu byla ta cestička, koukalo by se na to úplně jinak. Je to sice takový detail, ale myslím si, že to hodně ovlivní to akvárko, jak při těch výsledkách na tom EAPLC, jak už jsem několikrát zmiňoval, anebo na celkovém vzhledu akvárka.
Dalo by se považovat, že vlastně ta cestička začíná ve zlatém řezu, ale končí třeba 10 cm mimo ten zlatý řez. Nevím, úplně změřený to nemám. V každém případě to je první chyba, která mi trošku vadí. Ale myslím si, že zase pro normálního pozorovatele to není zase takový problém, spíš do té soutěže, ale to asi není potřeba nějak hrotit. Jako další věc se prostě chyba tak tady, jak jsem dával ty kartony a skládal jsem ten hardscape, aby se mi ty dva substráty samozřejmě nesesypaly, tak ty kameny nebyly do té cestičky, bylo to prostě strašně moc souměrný, což mi i vlastně pan Tomek psal, já jsem se ptal na to, z jakého pohledu to vidí. No a můj cíl je dosáhnout nějakého 1000. místa v tom EAPLC, což si myslím, že nevím, nejsem si úplně jistý, jestli to dosáhnu, protože přece jenom tam je spousta lidí, nevím přesně kolik, jsou tam různý ty kategorie a tak, takže nevím přesně kolik těch lidí tam je, ale když pan Vladimír Tomek, který je náš nejlepší český aquascaper, tak byl na místě pod stovkou vlastně a ty jeho akvárka vypadají úplně jinak než ty moje, tak si myslím, že možná ta tisícovka nebude úplně jednoduchá získat s tímto akvárkem. V každém případě, teď už to zase vypadá jinak, jak už jsem několikrát říkal. Tady už můžete vidět ten kontrast. Oproti těm kamenům je ten kontrast obrovský. A to je samozřejmě chyba. Další úplně největší chyba, kterou jsem si absolutně neuvědomil, je, že ta cestička je strašně, ale strašně široká. To jsem všechno samozřejmě napravil v průběhu těch dvou týdnů a myslím si, že i tím, že okolo té cestičky bude Eleocharis, který už roste do toho písku, tak to vlastně zaplní a nebude to tak hrozná chyba, takže to bych za stolik neřešil, spíš, že ten vzhled toho akvárka je strašně, ale strašně úhlednej, což někomu nemusí vadit, mě to teda taky nevadilo, ale pokud jsem chtěl dosáhnout nějakých dobrých výsledků, tak tohle to je prostě špatně, je to, jak kdyby to udělal člověk, což samozřejmě udělal, ale je to strašně, ale strašně souměrný, což jsou chyby prostě. Teorie, jak říkám, může být jednoduchá, praxe úplně jiná. Tady mám rostlinky, které jsem do toho akvárka chtěl nacpat a povedlo se. Používal jsem Eleocharis, klasicky tady Articularis mini, nebo jak se to vyslovuje, nevím. Někdo mi minule říkal, že to neumím vyslovovat, že neumím latinsky. Ano, je to pravda, já latinsky neumím, takže netuším, jak se to má správně vyslovovat, nikdo mi to neřekl, takže za to se když tak omlouvám, jestli se na to dívá ten člověk, který mě minule za to nařknul. Tady už to teda sázím. A co byla trošku chyba taky, že jsem koupil pouze dva košíčky toho, nebo dvě in vitro balení toho Eleocharisu. Minule jsem je kupoval taky dvě, bohatě to stačilo, ale tím, že se všechno samozřejmě mění a nedostanu konkrétní dva kusy, který jsem kupoval před rokem, tak to prostě nestačilo. Můžete vidět, že to je poměrně daleko od sebe ty travičky a to samozřejmě souvisí s tím, že teďka po 3,5 týdnech ta travička sice odnožuje, ale od trávníku si myslím, že to má ještě docela dost daleko. Samozřejmě zaroste to, pokud tam dáváte COčko, hnojíte dobře, ale nebude to jednoduchý. To by mi ale zase tak nevadilo. Co je větší problém je, že když mi přišly všechny ty rostliny, tak jsem si říkal, že to je totální katastrofa, byl jsem z toho zklamaný a bál jsem se hlavně valiči. Pokud jste viděli to video, který jsem ukazoval minule, o tom rozbalování těch věcí z juvelu, tak tam ty valiči byly na jedné hromadě, bylo to strašný. Naštěstí teďkonc už to vypadá strašně pěkně, ačkoliv jsem vůbec je neřízkoval. Tak to vypadá úplně perfektně. Na to se zase podíváme příště, nechci úplně předbíhat. Tady máte tuhle akvárka po založení. Je to nějakých cca 10 minut 15. Takže můžete vidět, že akvárko je docela slušně zakalený samozřejmě. Ale není to zase tak hrozný, já jsem ten písek nepropíral vůbec. A byl jsem překvapený, že to vypadá až jako docela křišťálově. Samozřejmě takhle to úplně vypadá jinak, než když to pak zaroste. Tady hrajou hlavní roli ty kameny, ale potom co to zaroste, tak samozřejmě když rostliny nebudou v dobrým tvaru, tak žádný efekt zdalování nebude, protože to bude všechno stejný.
Na to se ale podíváme v dalším videu. Myslím si, že to bude hodně zajímavý a pokud, říkám, pokud neodebíráte kanál, tak to asi neuvidíte, protože vám nepřijde upomínka se zvonečkem samozřejmě, jo. Neberte mě za slovo. Takže to bude tak nějak asi všechno, co bych tomu chtěl říct. Víc si to rozeberem, jak říkám, už po 151. V tom videu 4 týdny od založení ukážem si první problémy, co jsem s tím akvárkem měl. Nějaký postřehy zase z toho, co je špatně. A těch chyb je tam prostě dost. Vím to, ale během toho týdne se to napraví a po 4 týdnech už to vypadá prostě úplně jinak, jo. Koncept toho akvárka se sice nezměnil, ale vzhled si myslím, že docela jo. Tak jo, teď si ještě pustíme záběry po nějakých 3 asi dnech, aby to bylo křišťálový. A pak už se můžete jenom těšit na video, který vyjde zhruba za 3-4 dny. A bude to o tom, jak to akvárko vypadá po těch 4 týdnech. Tak jo, to bude teda za mě všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát teda like, odběr, jo, zvoneček, znáte to. A to bude všechno. Takže se uvidíme u dalšího videa. Čau.